Jdu do Amsterdamu. Když budete hodný, tak vás vezmu sebou. Za pár hodinek už odjíždím. Teď tady ještě dodělávám poslední věci. Mám tady takové zápisky. Já prostě některé věci mám ráda jako old school, no. Připravila jsem se historickou trasu jako v centru. Tak jsem si k tomu napsala. No, já to mám takhle prostě ráda, jo? No. Právě jsem dorazila do ubytování a máme tady luxusní růžový palandy, stejně jako moje mikina. Tady ležím. Už jsem dorazila do Amsterdamu. Chtěla jsem to natáčet mnohem víc, ale bohužel autobus, který jsem se jela, tak na zpoždění 75 minut při odjezdu, což bylo v půl jedné v noci, tak jsem se vybavovala s nějakým cizím mužem ve středním věku. Nechápu, ale on vypadal velmi milé. A on říkal, že jako takhle jezdí relativně často a že ty autobusy mývají jako furt zpoždění. Nakonec teda 75 minut, což prostě je na prd, protože samozřejmě já prostě jakoby, když takhle někam jedu, tak to mám všechno jako na minutu načasovaný, jo. Já jsem jeden plán, který jsem musela přeložit na sobotu, snad to vyjde v sobotu, musí to vyjít, protože tam mega chci. Prostě jsme přijeli později, což mě pěkně naštvalo, pak jsem sedla na metro, to jsem hnedka pochopila, jak funguje aspoň něco. A teď sedíme v tom metru a najednou něco hlásí jako holandsky, ale bylo to jakoby, že to není taková ta klasická zpráva, ale že do toho vloženě někdo mluví. Tak všichni tak jako po sobě koukali, já samozřejmě jsem měla hovno, vím, co říkali, že jo. A nakonec jsme vyšli všichni ven, co jsem pochopila, tak tam byly rozbitý nějaké jako dveře a nakonec teda nás zase poslali zpátky do toho metra. Ale bylo to třeba zase 10 minut navíc. Já jsem říkala, dlouhá je, sakra, já pospíchám lidi, ne, asi. Pak jsem běžela do Albertu, už jsem samozřejmě tady vyzkoušela Albert Heijn, nebo jako jim tomu říkají. Top Albert, někdy to natočím, teď jsem potřeba jenom tak jako narychlo. Dneska na něco na večeři, protože se vrátím asi jako relativně později. A zítra něco na snídaní, no, protože ubytování je jako bez jídla, člověk musí zařídit sám. Takže to jsem byla pokoupit v Albertu, mám hnedka za tím ubytováním, což je super. A teď se vracím zpátky do centra, to centrum je odsud metrem třeba 30-45 minut, docela jako náprt, a zase na druhou stranu je to levný, takže musíš proto něco obětovat. A jdu na 2 věci dneska, jmenuje první je taková vyhlídka, jmenuje se to Adams Lookout, jsou tam mega vysoko a jsou tam takové houpačky. Vy se houpete vyloženě nad tím městem a jakoby nic není pod vámi. A druhé potom jsem si zabukovala Canal Cruise. To je výška lodí. Koupila jsem se tady jakoby lítačku. Koupila jsem se to 72 hodin. Jenom ukážete jakoby na přístroj QR kód a ono vás to pustí. A i to musíte ukázat při výstupu. A pak tady mají další věc. A tu platbu není to jakoby, že si koupíte, jako to máme my třeba kartu na 30 minut, ale ty vejdeš do toho MHD, přiložíš kartu, vycházíš z MHD, opět přiložíš kartu a oni podle nějaké sazby, kterou neznám, tak ti strhnou částku. Což mi přijde super, že takhle jakoby nikdo, že jako nemůže jako jet na černo, protože ti to tam jako doslova nepustí. Tak to mi přijde super. Je to taková jako vyhlídka s houpačkou, přesně tady nahoře. Víte, jak se tam houpou ty lidi? Tady, na těch 3? Tam bude za chvíli. Tady se jede Formule 1. No, tak všechno.
poslední věc, nebo já jsem to teda tolik nestihla, jo, ale jdu na tu projížďku lodičkou. Je to tady busy, hrozně jako lidí. A teda ty cyklisti, to je mazec, oni jsou úplně hrozně jako rychlí a jsou všude, tady mají svoji cyklostezku, což je dobře, a hrozně tady jezdí na vespách a na těch jako motorčičkách. To ti prostě jedou vedle nohy. Takové, když jsem to nejdřív plánovala sem, tak jsem si říkala, jo, tak půjčím si kolo, podívám se. Ne. Jo, tady jako pokud člověk není zkušený cyklista, tak mít kolo to je jako yes, protože oni jako už jako jsou to zkušení cyklisti, tak oni jsou hrozně jako do toho zabraný a to jako není jen tak prostě. Takže na loďku, těším se, už je 8 večer, bude zapadat sluníčko za chvilku, takže na loďce to bude hezky za tmy, což bude pěkný, si myslím, je to s prohlídkou anglicky. Na hodinku to je, na hodinku a půl plus minus, pokud teda najdu, odkud to vyplouvá, protože si moc nejsem jistá, kde to je. Podle ještě pořádně nevím, co je. Na historickou část se vrhnu až v pátek. Dneska jsem si chtěla užít takový ty různý jako turistický pasti, což jsem se asi užila, si myslím. A teď jdu najít, kde pa? Jo, asi tady. Co? Ještě jsem si to nehledala podle map, ale jestli použiju selský rozum, tak myslím si, že odsud by ty lodi mohly vyplouvat. A kytička. Dobré ráno, máme tady čtvrtek. Včera jsem se vyblbla na drahých věcech, takže dneska moje snídaně je chleba, šunga a sýr. Dneska mám pouze 2 věci na práci, ale jsou to 2 věci velmi časově náročné. První je, já to budu říkat tak, jak jako já to říkám, jo, ale nevyslovuji to správně. První je Rejsk muzeum, což je něco, jako my máme v Čechách Národní muzeum, tak oni tady mají tohle muzeum, takže je to prostě obrovská budova se spoustou jako věcí k vidění. Od 9 asi až do 1. Takže to je to muzeum. Potom musím do Actionu, je to tak? Musím do Actionu můj adaptér na nabíjení, takový to, co dáte do té zásuvky, tak se rozhodl, že nefunguje. Včera jsem jako, že si zapojím telefon a nic. Samozřejmě jsem si vzala jenom ten jeden, že jo, protože doteď jako neblbnul, tak mě nenapadlo, že by mohl být rozbitý. No, moje chyba. Takže si musím koupit nový adaptér. Ptala jsem se pána, jestli nemá na prodej v tom ubytování. On, no zrovna nám došli, už nemám ani jeden. A jo, tak to je úžasný. Jo, a říkám, no ale hele, tady kolem je Lidl, Albert, myslíte, že to tam jako bude? A on, no, to asi ne, ale je tady a já. Co? A on, Action! A já, jo, tak to máme taky. To mě vůbec nedošlo, že tady je někde Action. Takže v Actionu to určitě bude. Takže jsem si našla, že ještě u toho muzea je Action. Tak mi to vyjde lépe časově, když tam zajdu po muzeu. Takže dojdu do Actionu. A potom jedu do... Tyjo, to jako, když jsem si říkala, že teda... Že se sem teda podívám, tak tohle je jako... Must see se tomu říká, jako, že tam prostě musím být. A je to Keukenhof. Zase to říkám špatně. Ale je to obrovský park s kytkama. Je to fakt jako randál velký. Je to jak, já nevím, nemůžu to asi říct botanická zahrada, protože rostliny tam asi úplně jako, je to spíš jako vložení v kytkách. Takže obří park s kytičkama. No uvidíte, já se těším. Tak jsem na místě, podívejte se na tu nádheru. A už i něco umím. Vypadá to podobně jako hlavní nádraží, kolem kterého jsem šla včera. Protože to navrhoval stejný architekt. Pozor, už jsem se vím. Takže proto to vypadá relativně podobně. No vypadá to skoro stejně.
Tak jsem se jdu zašít na x hodin, ale máme zelenou, tak můžeme jít. Podívejte se, cyklisti jsou fakt všude, oni jsou hlavně hrozně takový neohleduplný. Že oni jako jedou a teď jsi na tom předchodu, třeba tady. Hele, no, a prostě buď to jeden z vás to přežije, nebo ne. Ježíš, to je krásné, tady jsou nádherný zahrady, já nevím, jestli na to budu mít čas. Hele, Ježíši Maria. No to je můj bože. No to je krása. Tak já nevím, musím si někdy najít ještě vyhradit čas a zajdu se sem podívat jenom na zahradu. No nic, jdeme dovnitř. Tak tohle je teda randa, to jsem se na tom měla spíš dát 2 dny. Takže tady jsme v přízemí, nyní, tady jsem. Jo, tady je první, a tady je to i na mapce. Rok 1100 až 1600, to je tuto, ty vole. Pak tady nějaká speciální edice. Potom tady se pokračuje, tady ty leta, druhý patro. A na konci. No, tak jdem na věc. Jsou tady hezky toalety, skřínky. Tady se děje tolik věcí. No ty vlastně, co je k tomu napsáno? Saul and the Witch of Endor. Aha. A tady umírá Kleopatra. To je blbý. Jakým opicáky, ty vole. A hele, ten sixpack. No to sama. Kouk. A tohle je na skle. Právě jsem v modernější části muzea, je to rok 1900 až 2000 víceméně a já tady to většinou jako vynechávám, protože tomu úplně jako nerozumím, nefandím asi. Ukážu vám, co jsem tady objevila. Je to přesně to, co si myslíte, že to je. No, tak já jdu dál. Káča. Nikdo není. No tak tohle aspoň zajímavý. Tak muzeum jsem si prošla. Byla to teda ale taková jako rychlovka. Všechno jsem viděla. U něčeho jsem se i zastavila, ale ne úplně nutně, že bych všechno četla. To by opravdu bylo jako na celý den. Řekla jsem si, že tam i asi teda jako pronajímají nějaké jako židličky, protože více lidí mělo stejné židličky.
Takže kdyby byl jako jejich vlastní, tak asi je na všichni stejný, já nevím. Takže paní si můžeš i jako pronajmout teda asi židličku a jestli ti něco líbí, tak si tam sedneš a koukáš se na to, což mi přijde hrozně hustý. No a bylo to krásný. Ještě tady sedím. Našla jsem si čas i na ty zahrady. Vidíte to? Hezky, co? Tady za mnou je to muzeum. Je hezky, opravdu divím se. Svítí trošku slunce. Jo, tady většinou jako prší, takže jsem fakt šťastná, že ne, prší, že jsem tady já. Ježišmarja, vosa. Ne, já jdu radši pryč. No to je krásné. No, je to celý jako průchozí takhle, takže když do toho muzea nejdeš, tak tam můžeš jako projet. Což je taky super. No to je nádhera. Posadila jsem si tady zahrada. No myslím na svoje kočičky, co vlastně dělají. Asi koukají z okna zrovna a sedl si třeba holub na lampu. To se děje často. Tak tohle ultimátní štěstí. Mám tady květiny, muzeum a slunce. Se opravdu tady jen tak nevidí, aby tak krásně svítilo sluníčko. Já jsem vytáhnu i sluneční brýle. Skočila jsem si do Albertu pro pití a tady takhle, hele, zvlhčujou zeleninu, no to je cool. To u nás nemáme teda. U nás nemáme ani takhle zeleninu teda. Určitě vajíčka nejsou v lednici. Tak jsem tady v tom nejdůležitějším v Amsterdamu. Akcion. Mám adaptéry, jsem šťastná. Dívám se, co ještě budou mít dobrýho. Tady mají zatím teda věci jako u nás. Nezahlídla jsem nic jako vyloženě zajímavého. No třeba tohleto doma používám. To mám ráda. Takže jako jo, ale zase po tolik jako nepřicházíme, protože to tady je fakt docela podobný. Jako hezký, no. Podobný jako u nás. No dobře, tak tohle to u nás nemají. Mají tady dubajskou čokoládu, potom tady mají jakoby dubajskou čokoládu, ale mango. A potom tady je Ritter Sports s lentilkama. Tak dobře, to je trošku jiný. To my nemáme. Ale jinak... No, tohle tam máme úplně stejné. No, a jinak se to nějak extra nelíší, asi si myslím. Tady něco jiného, co neznám. Protože já tohle to moc dobře... Jo, počkat, ale tady to u nás taky chvilku bylo, ale už ho neprodávají, to máme. Dorazila jsem do Keukenhofu. Zrovna tady ta část, to tolik nekvete. Je to prostě pár kytičky. Má mapu. Moment, jo. Takhle velký to je. To si prostě všechno projdu, protože na to mám celý den. Zavírají v 7 večer. A dneska má být hezky, nebo hezky, teď už je tak jako pod mrakem, ale furt je teplo. Takže tady budu celou dobu. Ta barva je úplně nádherná, jsem si otevře. Jsem úplně jak ty mamky na Facebooku, ale já jsem strašně nadšená, to je nádhera. Ježišmarja. Tady lidi lozí, no tak to snad ne. Jsem tak ve čtvrtce, dávám si tady citronový dortík s polevou, výborný. To už jsem prošla. Teď jsem tady, takže půjdu sem. Tady ještě musím, no ještě toho mám hodně. Ale zatím jsem nadšená. Myslím si, že už jako budou ubývat lidi, takže by to nemuselo být tolik narvaný.
Jsou hrozně obrovský. U nás jsou vždycky takový chcipáčci, ale tady prostě kvetou úplně obrovský ty květy. Ukážu vám moje oblíbené. Tak já se ženu do Actionu, abych sehnala adaptér. Oni to prodávají tady. Já tady ten já stejně nepotřebuju, ale je to docela srandovní, že mají tohle. Půl 8. Já jsem strhaná jak šura od hajzlu. Už na ubytování, úplně mi vrš boty, už nemůžu, já taky ne. A jdu si dát McDonald's. Mám tam i jako salát, jsem si koupila včera v tom Albertu, ale pošlu tam mekáč, podívám se, co mají za speciální nabídky tady. Mám dneska přes minimálně 20 000 kroků. Takže mám tady nějaký jejich speciální italský. Hranolky, ty jsou teda staný jako blázen. A potom tady mozzarellový tečky. A speciální pití, ono to není vidět, ale mají kolu zero. A v tom je namíchaná nějaká pomerančová limonáda. Je tady páteček, 3. den. Dneska je teda chladno docela. Tady by mělo být třeba 8 stupňů. Nejvíc 12. Dneska mě čeká takový jako freestyle. Mám naplánovanou trasu historickým centrem. Jo, náměstí a tak, tam jsem prostě nebyla. Ještě tam mám jedno místo, kde si můžeš vytvořit jako vlastní náramek z korálku nebo přívešek, to je úplně jedno, podle toho, co chceš. A potom ještě teď, když jsem snídala, tak tam na televizi v tom hostelu byla reklama na nějaký muzeum králů. Tak se podívám, kolik to stojí, možná tam se zajdu. Tak jako budu prostě tak jako chodit v tom centru a tak. A večer jdu na koncert. Kvůli tomu jsem tady. Protože moje oblíbená kapela Five Seconds of Summer vydali oznámené turné a Praha nikde. Já že jak jako nikde. Tak jsem na to prděla a pak jsem si říkal, ne, já musím tam být. No, tak jsem tady. Takže večer jdu na koncert, strašně se... No, já tě vidím. Strašně se těším. Tak, už jsem na Hantu, tady je to centrální nádraží. Tamhle je bazilika svatého Mikuláše. Svatý Mikuláš je patronem Amsterdamu a taky námořníků. Centrální kopule je při pohledu ze spodu velmi zdobená a obsahuje 4 úrovně vitráží, které ji obklopují. Dovnitř se asi nepodíváme, či by tam nebyli nějaký pobožníci. A tady to máme tištěný, takhle jsem chytrá. Teď jsem v ulici Zíčk, to vůbec nevím. Tak a máme tady, že to byla postavena tato ulice nejdříve jako mořská zeď nebo hráz, která měla chránit Amsterdam před vodami. V roce 1544 byla tahle ulice první, ve které bylo instalováno stále pouliční osvětlení. A je to srdcem čínské čtvrti Amsterdamu. No tak teda, pěkný lampy, pěkný. Teď stojíme před starým kostelem, je to nejstarší dochovaná stavba ze 13. století. A do roku 1865 se zde pohřbívalo. Jsou tam dřevěné stropy a historické hroby v podlaze, ale teda co mě překvapilo, tak tady dole je nějaká kavárna. Když jsem to obcházela, tak z druhé strany tam jako normálně lidi bydleli, jo, tady u toho je takhle jako nějaký kerám. Říkám, tady máte jako nejstarší budovu ve městě a jako bydlíte tam je nějaký kerám? No z toho já jsem úplně v šoku. No. Tam je ten Mikuláš. Takže teď jsme na Red Light District, což je ta ulice, kde jsou jako prostitutky a tak. A je tady teda brutální bordel, tady je to úplně nechutné. Já chápu, že to tady jako, no to se posral, ne? Chápu, že to tady jako v noci žije, jo, ale tady je strašný bordel úplně všude a tady jsou všude sex shopy. To úplně všechno. No. Tak
tady je budova Dvák ekováhy. Je to budova z 15. století. Původně byla městskou branou a součástí amsterdamských hradeb. Dvák je nejstarší dochovanou necírkevní budovou v Amsterdamu. V roce 1617 brána přeměněna na váhu, budovu, kde se vážilo zboží. Zase prostě úplně top stará historická budova. Já nevím, jestli jich tady mají prostě jako hodně nebo něco, ale nahoře je jako nějaký korporát pomalu a tamhle dole jako je restaurace. A pak tady ještě mám, že budova se pomalu propadá kvůli porézní půdě a cementu, který byl použit k rekonstrukci. Tak možná proto. Ale je to hrozně hezký. Ale všude tady parkují auta. Tamhle mění skla. No, já ti nevím, hele. Teď máme před sebou krásnou věž Montalbánstoren, která byla původně postavena za účelem obrany města a přístavu a v roce 1516 a je vysoká 48 metrů. Nyní jsme na hlavním náměstí, jmenuje se Dám, na západní straně, což je tohle. Je umístěn Královský palác. Je to budova, která dříve sloužila jako městská radnice, ale od roku 1808 je Královským palácem. Další významné budovy je tady kostel, nový kostel se jmenuje, a muzeum voskových figurín Madame Tussauds, které bylo otevřeno v roce 1970. Na východní straně náměstí se nachází Národní památník, který byl postaven v roce 1956 na uctění památky obětem druhé světové války. Je to národní památník a je to kenotaf, což znamená prázdná hrubka. Tak, náměstí Dám, česky přehrada, má svůj název podle původní skutečné funkcionality, kterou místo plnilo od počátku vzniku. Původně to byla vodní přehrada na řece Amstel. Část náměstí na straně obchodního domu de Bijenkorf, to mohlo být tamhle někdy, ale tamhle, jasně, se jmenovala Viserdám, protože se zde obchodovalo s rybami, který výtrh zde byl až do roku 1841. No teda. Krása. Tohle je teda ten Královský palác a objekt je považován za nejvýznamnější historickou a kulturní památku zlatého věku Holandska a je jeden ze 3 oficiálních paláců holandské královské rodiny. Výstavba byla v roce 1660. Mám svačeru, ale bráchové mi ji nechtějí vzít zmrdí. Tak řekla jsem si, že si jako suvenýr sama pro sebe koupím nějakou knížku a jsem tady v Šeltema knihkupectví, je to největší knihkupectví tady a píšou, že to má 3200 metrů čtverečních. Je to možný? No asi jo, fakt je to velký a podle mě to má i další patro. Je to více patrový. Tak to jdem na to. Tak má to 5 pater, prosím vás, jo? 5 pater. No a teď já si mám jako jednu věc vybrat. To fakt nevím jako. Oh my god, tohle tam miluju, Že to je hezký, jak je to velký. Nemám doma tady ty, ale tyhle. A tahle speciální. Tak, koupila jsem si Bet je mrtvá. Je to, že na Nový rok je nějaká party a Bet je mrtvá, nalezli v lesích a má sestry a ty všechny ségry jsou podezřelý. Takže to zní něco jako něco pro mě, no. A hele, jak je to hezký. Tohle je Manga Plaza. Bývalá hlavní pošta, nyní je to nákupní centrum. Byla postavena v letech 1895 až 1899. A vidíte, že nekecám, protože to tam mají napsaný. Krásný. Máme tady most Torenzulis. Je to jeden z nejstarších a zároveň nejširších mostů v Amsterdamu. Pod mostem se nacházely bývalé městské věznice a most stojí na místě někdejší obranné věže, která byla
v 19. století zbourána. A je teda opravdu jako mega široký. Tak tady je dům Anny Frankové. Ale nevím, na co tady jako furt všichni čekají, ona stejně není doma, takže tamhle fronta úplně zbytečně, lidi asi budete zklamaný, no. Koho? Takže tohle je Westkerk, je to protestantský kostel z 17. století. Byl postavený v období nizozemského zlatého věku. A ten zlatý věk byl v letech 1580 až 1700. A byly to časy, kdy bylo Nizozemsko a zejména Amsterdam jedním z nejbohatších a nejmocnějších míst světa. Byla tady bohatá výstavba, silný obchod, hlavně přes lodě. Hodně významných obrazů bylo vyhotoveno nebo namalováno respektive. Víš, tady toho kostela je vysoká asi 85 metrů. Až mi z toho spadnou telefon. 85 metrů. A v této oblasti byl pohřben malíř Rembrandt. Už jsem říkala, že to je moc hezký. A tohle je zevnitř. Přišla jsem na výrobu náramku, mám si tam dát koráky od 8 do 8 a je jich tady jako randa. Já vůbec nevím, jako, kde mám jako začít, jak se mám jako vybrat. Hlavně, aby tak sebe ladilo. No je tady to strašně moc. Ale jaký pěkný nárameček jsem si udělala. Tady mám tulipánky, tady takové koly. Krásný, krásný. Tady je furt nádherně, já jsem úplně v šoku. Jo, jako teplo, mám mikinu, sundala bych si ji. Jo, ale zase se mi s tím nechce tady jako šachovat, takže to zvládnu, ale i bych si ji klidně sundala, nechala bych si jenom tu bundičku. Tak, teď jdu na muzeum kanálu, tady vám ukážu domečky. Přesně tady těch kanálů to bude muzeum, jsem na to zvědala. Vůbec tady nemají lavičky nikde. Všude jsou zasraný kola. No, hele, všude. Všude. Aby si člověk klidu posadil, pokochal se, najet se. Všude kola. Všude. Ty číčo. Vidíte to? Všude. Co jsem si na ně všimla, tak oni furt někomu volají. Teď týpek vedle mě volá. Furt někomu volají v tom metru, když jedu. Tak buď to si s někým volají, nebo si posílají hlasovky, nebo poslouchají něco a jsou to hrozně nahlas. Včera jsem jela a typka, já jsem jela třeba 30 minut a typka prostě zavolala 2-3 lidem. A furt se tam vykecávala a teď to dokončila ten hovor, byla jako komu zavolám znova? Furt si volají, ale jsou u toho hrozně hlasitý. Jo, a nějaký jeden ještě chlap v tom metru si volal jakoby, že to měl nahlasitý odposlech, že já jsem slyšela tu paní, se kterou hovořil. Strašný. Jdu se ještě chvilku projít do jejich Jordan area. To jsem se dozvěděla teď v tom muzeu, že nejdřív byla zóna pro jako méně chudý a bohužel tam ty domy tomu odpovídaly. Takže minulý století v nějakých 80. 90. letech většinu toho Jordánu zdemolovali, protože ty domy prostě už byly ve špatném stavu. Nedalo se
nedalo se tam dál bydlet, že opus tam musíš dát kanalizaci a všechno. Takže už to prostě bylo v hrozně špatném stavu, tak to celý domé zdemolovali, všechno to zbourali a vystavili to úplně nový. Takže teďko to prostě taková nová, jako čtvrť, taková lepší, ale tím, že to jsou prostě nový baráky. Tady je Mint Tower jako mince, je to věž stojící na Rušném náměstí. Na místě bývalé městské brány. Název vznikl v 17. století, kdy se zde během války s Francií krátce razily mince, takže mince. A tady je plovoucí květinový trh. Je to na kanálu Single. Trh existuje už od roku 1862 a jedná se o jediné květinové tržiště svého druhu na světě. Zašla jsem se podívat do Lidlu, je to tady docela podobný, mají tady různý ty akční věci, tady to je, že jo, zázvor nakládaný. Vypadá to tady stejně, vzala jsem si Red Bull, jejich jarní. Sakura, že jo, to je ten strom, takže to bude nějaký jako nějaký růžový, předpokládám. Doufám, že to bude dobrý, nechtěla jsem mi to hledat. Nevím, co je kersen, ale určitě to bude výborný. Tady se vrací lahve. No a vypadá to víceméně úplně stejně. Ještě bych si dala něco dobrýho na zub a... No a tohle máme taky. Chci něco, co mi nemáme. No tohle to jsem hledala. To je nějaký kuličky, sušenky. Další suši. Jsou takový ty jako, ne že suchý suši, jo, ale tak tyhle ty máme taky, ty si kupuju. Tohle to mám taky, tohle všechno, tohle taky. No tak ale sakra. Tak škoda je kupovat zase celý balení velký, ale tohle asi nemáme. Já bych si dala jenom jako nějakou malou leskominku, něco jako malý mňam. Jaký tady má ty příchutě, ne, že bych teda si dala celou čokošku, ale no taky nic moc zajímavého teda. No to jsem docela zklamaná. Tohle všechno jako seženeme u nás. No teda jsem zklamaná. Tady máš jako celý cake, ale nějaký malý sušenky jenom prostě na zakousnutí jako co Twixka nebo něco takového, to tady jako prostě není. Líbí se mi tady cookies a uvnitř je karamel. Tak nad nima přemýšlím, že si je vezmu, pokud nenajdu nic lepšího, ale myslím si, že asi nenajdu. Takže hold asi budou cookies, no. Tak tohle je moje dnešní večer. Mám tady salát s tuňákem, jsou tam i brambory. Potom jsem se tady nalila sakurovýho Red Bulla. A je růžový, jak jsem si myslela. A tady jsou cookiesky. Premiéra, jo? Na zdraví. Ježiš, to je dobrý. Takový jahůdkový trošku. Po jahůdkách to je trošku. A zároveň moc ne. Výborný. Teď si dám sušu. Tam je ten slaný karamel. Takže já se najem, pak si pohovím chvilku a pak na ten koncert. Já se těším. Já jsem tohle ubytování vzala proto, že ta arena nebo hala, ve který to bude, tak není zas tak daleko odsud. Je to třeba 10-11 minut. Takže se strašně těším. A je to hrozně hustý, protože tady potkávám holky, který jako jasný, že jdu taky na ten koncert, protože mají třeba jako oblečení, kapely a tak. Tak je to hustý. No, těším se. Spráskala jsem celý ty cookiesky. Mělo to 1000 kalorií. A to se nepočítá tady v zahraničí. A to jakoby, to nejsou český výrobky, takže to se jakoby nepočítá. A hlavně jsem to vychodila. Jo, schválně. Moment, já si vás takhle počkat, jak to udělám.
zase 25 000 kroků, plus ještě jdu na ten koncert, takže vytancuju něco. 100 minut cvičení. A spálených kalorií 276. No, takže jako bych ty sušenky ani neměla. Oprava, já jsem to řekla špatně. Spálených kalorií 977. 977. Na hostelu tak je tady taková make-up room, prostě místnost, kde se může jako, kde si můžou holky dělat make-up. Pak jsou tady schody nahoru, aby se Andrejka zbláznila. Tady nalevo jsou záchody a sprchy. Tady napravo je pár stolečků. Potom chodba. A já mám tam 8 a ty dveře jsou na kód. Se tam nikdo nedostal, takže hvězda 8. Už jdu na koncert, těším se. Nemám žádný speciální oblečení. Mám to, co tady nosím furt, ale to je mi úplně jedno, protože o tom to není, jsem chtěla říct, tomhle jsem se to vypla. Nebudu si vozit ještě zvlášť outfit, takže jdu na to. Juhu. Jsem na místě, jsem jako vysoko, to je v pohodě. Ale ty místa jsou strašně zkosený, já mám pocit, že si spadnu a dobil si držku. To je hrozně jako... Víte to? Nevím, jestli to je vidět, ale myslím, že to je bolí srdce. Tohle jsem já, jak mě bolí srdce, já bojím, že spadnu dolů. Vracím se z koncertu, bylo to naprosto úžasný. Ne, opravdu, fakt to bylo naprosto skvělý. Koukala jsem se na hodinky 35 000 kroků. Jako podle mě mi za chvilku přijde upozornění, jsem se třeba nezbláznila, protože tohle je největší koncert za můj život ever. Na ten koncert byl prostě úžasný. Oni jsou vždycky naprosto skvělí. Oni když třeba potřebují si jako vyměnit kytaru nebo něco, tak vždycky tam přehrávají takový jako natočený scénky na tom plátně. Je to hrozně vtipný a prostě miluju to. Přemýšlím, já jsem to úplně nabuzená. Přemýšlím, že pojedu ještě jako nikam, třeba do Mnichova, protože tam byl taky a to je kousek, že jo. Fakt to bylo skvělý, bylo to strašně skvělý, jsem hrozně ráda, že jsem si řekla, jo, a ty pojedeš a ty si uděláš ten trip a půjdeš na ty Five Sauce. Jsem strašně ráda, že jsem to udělala, protože to bylo úžasný. Já jsem se úplně načatá teďkon. Bylo to skvělý. Dneska je můj poslední den, je 9 hodin, checkout mám v 11, takže obejdu Albert a Lidl a nakoupím domů suvenýry. Protože prostě já nebudu kupovat magnety, můžu koupit nějakou čokošku. A ty sušenky, co jsem měla včera, byly top, tak ty taky přivezu. A dneska mám český styl. Mám prostě pantofle s ponožkama, protože moje nohy už nemůžou a nechtěla jsem se soukat zbytečně do těch botasek, když prostě pak budu mít zase celou cestu domů, tak jsem si řekla, že si ulevím a vezmu si jenom pantofle, tady nikdo není. Tady jsem vzala Andrejce kuřecí, tady ty mini párečky, to vůbec nevím, jestli se dělá u nás. Potom tady mají takhle nakladaný ty párky, to podle mě u nás taky moc není, ne? Mňam, to bych sežrala totiž. Ne, tam ty možná jo, v té sklenici, co? A to bych snědla celé tohle. Tak vybírám tady jejich klasický čokolády, to se dělá tady v Nizozemsku, je tady i továrna, kam se můžeš jako podívat. A tady mají nějakou malinovou praskací, tady je pekan, nový ořech, crunch, karamel, tady je mléčná karamel, tady je nugátová, tady je nějaká romíž, bylo něco jako krémový nebo jako hladký, něco takový karamelová. No ale nemají tady zase takový výběr, jaký bych si jako nesla. Tady mají, co je toto? Crunch, karamel, pekan. Jo, to je ta stejná, aha. A pak je tady ještě jedna, a ta je dobrá, ale ta je jenom malá. Je tady everything, prostě jako všechno píšou. A tady je
mléčná čokoláda, karamel, preclíky, mandle a asi nougat zase. Tak teď nevím, jakou vzít. Přitáhnu s kufrem. Dneska je teda docela hnusně, už je 11 hodina, furt jako se to docela mračí a fouká to. Takže já jsem ráda, že jedu do prdele. Teď jsem si jede mi to ve 2. Tak přiznám se, že jsem se na park vyprdla. Dala jsem si muffin ve Starbucksu. Jsem na nádraží. A jede mi to asi za 1,5 hodiny, takže tady nějakou vidu, ale ona je docela zima venku a já jsem se bála, že bych to pak nestihla, takže jsem za to vyprdla. Čekám tady na tom nádraží, nebo já nevím, jestli to je nádraží, ale jezdí tady vlaky, metro, plus i teda ta mezinárodní doprava, plus i ty autobusy. A tady zase nejsou žádné lavičky, tady si zase nemáš kam sednout. Jo, tady se prostě počítá, že jako lidi budou třeba čekat jako delší dobu. A tady zase si není kam sednout. Oni si vůbec jako asi nesedají. My v porovnání jako s nima furt sedíme někde. Tady máš třeba jako hodně obchody, ale to taky u nás je, ale sezení prostě jako žádný. Já si chci sednout. A už jedu domů. Bylo to krásný a bylo toho dost. Máme pauzu, tak jsem si chtěla přečíst na Plizej tady noviny. Tak zkusíme i dnes. Tam bude vidět ten datum. Tak jsem je načetl týden.cz a jsou tam věci z roku 2018. Tak to dík. Super servis. Za 7 nějaký drby. Marek Zrasený se za mnou do Šumavy. Jej. Už jsem doma a musím dohnat, co jsem zameškala.